to pustím a začneme. Tak máme tuhletu chvíli konec listopadu, na Červeňáku se začalo pracovat, vy jste autorka projektu, vy jste člověk, který je tady jako arborista, který vlastně řeší to, co teďka nejvíc se řeší na sociálních sítích a bude se řešit v médiích a všude. A slyšíme pily vzadu. A jsme uprostřed vlastně na tom kříži Červeňáku, kde se to za poslední 2 týdny dramaticky změnilo. Já se pokusím vám klást nějaké otázky, tak jak je vnímám od lidí, kteří jsou kolem mě, a nechám na vás, jestli byste dokázali je vysvětlit, protože si myslím, že je potřeba, a jsme v tom asi ve shodě, že je potřeba lidem vlastně ukazovat ten koncept a to, proč to vypadá tak, jak to vypadá. Takže proč se tady v tuhletu chvíli kácí tolik? Proč se to tak jako zásadně muselo změnit a proč je tady tolik stromů na zemi? Kácí se tady tolik, protože to území bylo roky neudržované a máme tady hromady invazních druhů, s kterými potřebujeme pracovat, zbavit se jich a podpořit vlastně cílové dřeviny, kterých tady je taky poměrně hodně, takže vlastně tady i uvolňujeme krásné kvalitní doubky, mladé třešně, javory. V podstatě to, co je tady nejcennější, jsou tady travní porosty. Tak jak tady začalo Pestré Polabí dělat management travních porostů, tak vlastně udělali první krok a vlastně to, v čem je ten červeňák je hodnotný, je v těch travobylinných porostech a vlastně by se tady měla zvýšit ta biodiverzita pro vlastně pro chráněný druhy a který sem patří. Vlastně, sice to vypadá hrůzostrašně, je to obrovské kácení, ale je to obrovský krok k ochraně přírody, tak aby se tady nastolila rovnováha. Pojďme být konkrétní, protože se na tohleto budou dívat určitě lidi, kteří možná pojem biodiverzita si pod ním neumí nic představit. Tadyhle, co jsme, tak byl takový jako hustý porost, ty stromy jsou tady na zemi, něco tam zůstalo, to už tam pravděpodobně teďka zůstane. Jaký je konečný stav, který by třeba tadyhle v tom prostoru měl být? Nechme teď stranou nějaký detaily, ale jak si to můžu představit, že to bude vypadat a kdy? Tady to je zrovna zajímavé místo, protože nám tady kolem panelky jde odvodňovací příkop, který odvodňuje horní část Červeňáku. A tady v té části vlastně pod cestou vznikne velká tůň a je to zase vlastně pomoc té ochraně přírody, protože nahoře byl mlok velký, teď se zapomněla který. A vlastně tady ty obojživelníci tady jsou velmi rozšířený a vlastně chceme dál, aby tady ten biotop pro ty obojživelníky byl, takže tady vznikne vlastně taková tůň, kde se bude zasakovat voda, do které bude odvodněna vozovka a vlastně i ty svahy. Takže tady přímo ty cesty vznikne vlastně taková zasakovací tůň. A ten prostor, jestli můžete říct, ten prostor zatím, to bude to les, nebo to bude step, nebo to bude lesostep? Tady ten okraj kolem cesty je věnován rekreaci a tam budou jednotlivý piknikové místa s takovýma piknikovými stolama, bude tam jedno griloviště, ale tak, jak vidíme ty porosty jako zatím, tak tam už je věnováno přírodě a tam se snažíme vlastně upřednostnit přirozenou druhovou skladbu, takže zase duby, javory, mirabolány a vlastně v tomhle duchu je s tím tak pracováno. Tady u cesty, zrovna tady ta partie hnedka za tím zasakovacím jezírkem bude trávník udržovaný kolem těch piknikovišť, ale zase tam mezi těma piknikovými místama zůstávají jednotlivý krásný starý mirabolány, který budou v podstatě tady zakvetou a dostanou prostor a myslím si, že to bude velmi hezká partie. Objevila se, bavili jsme se o tom už ten pátek, jak jsme se tady viděli, kritika, že vlastně tadyhle podle ty velké cesty, třeba tady směrem k tomu mostu, takže tady byla taková klenba stromů, byly tady trnky, byly tady šípky. Bylo opravdu nutné to vykácet v takovéhle míře, jako je to teď. Hodně se to prosvětlilo, je to jiný, proč to tak je?
Tady ta cesta, která stoupá k Zeleňáku, tak vlastně je tady jednou z mála míst, kde vidíte do těch luk. A když si představíte, že ty louky se nám vlastně otevřou od toho roští a na druhou stranu tady bude dětské hřiště, které bude takového víc vojenského charakteru, opravdu jednoduché, nepředstavujte si takový, budou to spíš jak sportovní prvky na cvičení, než herní prvky pro malinké děti. A tady ta levá část s tím dětským hřištěm vlastně tady bude jakoby nejrušnější asi, co si myslíme. Takže proto to je kolem ty cesty vyčištěný, aby se dalo i klidně projít po tom svahu dolů a bylo tam vlastně i vidět. Jo. Ale zase jsme tady, sice se to vyčistilo, ale uvolnili se krásný duby, tady vidíte nádherný doubek, který tady je. Tady se uvolnila krásná vrba. A na druhé straně tam potřebujeme mít vlastně pod tou jakoby hrází, co nabíhá k tomu mostu, tak tam bude ještěrkoviště, který vlastně potřebuje sluníčko, vzduch, aby tam vlastně ty ještěrky mohly být. Tady zůstává, většina toho podrostu zmizela, říkáte, zůstávají tady doubky. Vy vlastně, když to vybíráte, tady jste neměli úplně přesně stanovený, co tady zůstane, jenom v nějakých procentech, tady byly všechny zinventarizovaný a všechny byly vlastně označený, že mají zůstat. A teď ještě to budeme kontrolovat s projektem, aby nám to někde nebylo v kolizi, ale tohle jsme měli všechny jako zakreslený, které mají zůstat a zbytek se odstraněný.